Čau lidi, vítejte konečně u dalšího videa, no a dneska je to speciální video. Protože dneska uvidím na vlastní oči motorky, jak budou dělat triky a na to se fakt těším. A aby toho nebylo málo, zavolal jsem si i mojich fanoušků, kteří jsou i moji kamarádi. A i mojeho tátu, který bude rozhodčí a i Ivana, který bude se mnou rozhodčí s tátem. Tak pojďme na to. A jak jsem říkal, fakt se na to těším, tak pojďme na to, ale ještě nejdřív si dáme rozhovor s nějakým motorkářem, prostě s nějakým, tak pojďme na to. Hele, takže je to nějaký motorkář, no a hele, porozprávěj nám něco o motorce a o sobě, že jakou potřebuješ výbavu a tak. No, takže čau lidi, potřebujete, že jo, tohle můj bicykl a budou tu i motorky, prostě lidi, budou tu motorky, bicykle, jo, chápete, takže tak. No a tohle je právě bicykl, tak nám něco o tom porozprávěj. Takže, čau lidi, potřebujete helmu, to je jasný, že jo. Rukavice, že jo, chrániče, kolo, hlavně, jo, kdybyste chtěli kolo, jo, takže tak, potřebujete požárnou výbavu ještě, jo, takže tak. Potřebujete ještě sklíčko na helmu, jo. Potom potřebujete nějaké speciální boty, gatě, aby vám se nic nestalo a nějaké prostě tričko ochranné, jo, chrániče a tak, to už znáte. No a teď si pojďme ukázat nějaký triček, tak pojďme na to. Hele lidi, to bylo moc pěkný, moc děkujeme za krásný triček. Není zač, může jít další. Tak čau lidi. Takže lidi, já jsem Ivana a jde další motorkář číslo 118. No a je to takováto bílá motorka, takže jede. A já jsem Lego stavitel a ukáže nám nějaký pěkný triček, tak pojďme na to. Jedu na to. Vrum, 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 vrum. Tyjo, moc pěkný skok. Takové náhnutí tam bylo, jo, takové to. Bylo tam tuším nějaké takovéto nahnutí, jo, což bylo velmi pěkný, velmi krásný triček. No a pojďme na dalšího. Takže čau motokáři. Čau. Čau lidi. A zatím dejte odběr, like, funkci hype neboli zviditelnit a pojďme na dalšího. Tak pojďme na to. Naši fanoušci už koukaj. No a pojďme dál. Tak jdem na to. Takže lidi, já jsem Ivana a jde další na řadu číslo 23. Tahle ta krásná, ten krásný, chápete, bicykl, modrej a pojďme se podívat na ten triček. Tyjo lidi, jel na předním kole, což je super a jde ještě dál. Tyjo, to bylo fakt krásný. Děkuju ti moc a pojďme na dalšího. Takže čau. Čaute lidi a dejte odběr a like. Čau lidi, já jsem táta Lego stavitele. No a můžete vidět, že je takováto krásná motorka, zase takováto modrá. Tak pojďme se na ten triček podívat. Tak jdem na to. Vrum, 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 vrum. Vrum, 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 vrum. Tyjo lidi, tak to bylo moc krásný, pěkný zvuky motorky a jako ten skok, ten se fakt vydařil, takže pojďme na další a moc ti děkuji motorkáři. Není zač, čau lidi.
Takže lidi, jde poslední motorkář, pojďme se na to podívat a moc se těším. Tak pojďme na to. Vrm, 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 vrm. Vrr, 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 vrr. Hele lidi, moc krásný, jako ten drift byl fakt, že vydažený. A prostě i ty zvuky, pěkný motorky. No a lidi, tohle byl poslední motorkář, doufám, že se vám video líbilo, dejte odběr, like, funkci hype neboli zviditelnit, chápete? No a zatím čau. Čau lidi. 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 Takže zatím čau.